vidíme se tam. Já vás nevidím, protože mi svítí do očí slunce. Doufám, že vy mě vidíte. A tímto vás zdraví Mína Šťastná, šťastnilidé.cz. Dneska, přátelé, já budu sít do truhlíku. Je to další secí video. Pokud vás nebaví zahradní secí videa, tak můžete rovnou přepnout na další video, protože dneska budu opět se hrabošit ve skleníku, v hlíně, přehrabovat semínka a dneska mě čeká setí papriček a rajčátek. Až já si tady omeju všechny ty truhlíky, tak budeme pokračovat. Tak přesunula jsem se vším do skleníku. Tady se budu dneska opravdu zahřívat. Venku je asi 14 stupňů a tady to hlásí skoro 40. Takže asi rovnou vyvětráme, protože jsem tady fakt 5 minut. A to je nesnesitelný hejcvejdžovko. Tak a teď vám ukážu, co jsem si tady všechno nachystala. Dneska mám za úkol nasít papričky a rajčátka do truhlíku. Na to už teda opravdu nejvyšší čas. Papričky se dávají někdy v únoru. Teď máme začátek března, takže touhle dobou by mohly být už venku. My ale doma na to nemáme stejně moc podmínky, protože v domě máme celkem zimu a nemáme nějaké široké parapety, kam by se to dalo dát. Ani nemáme velká okna, máme vlastně stropní okna nebo maličká okýnka, kde už jsou různé kytičky a takovéhle věci, takže prostě nemáme na to stejně nějaké prostory. A pokud bychom dali rostlinky prostě do takového studeného prostředí, tak stejně by šly pomalu, vytahovaly by se za sluncem a byly by neduživé a vytáhlé, takže myslím si, že tohle bude ideální doba. A kdybych je dala tady do skleníku, do tohohle hejcu, no tak ty by vyletěly jak raketa. Ale každou noc bych to potom musela zase nosit domů, protože přátelé venku je ještě minus 10. Takže já mám tady opět svůj foch ze semínky. Dneska teda vybereme jenom rajčátka a papričky, nebudem to probírat celé. A nachystala jsem si tady tyhle ty truhlíčky. Tady bych se s vámi chtěla poradit. Vy, kdo jste již zdatní zahradníci, tady to se dá celkem dobře dát teda přímo na topení třeba, nebo někde u toho okna domu. Ale co do toho, přátelé? Já vyloženě nemám ráda tady tu umělou hmotu. To je prostě takové nepříjemné, jak to chrastí, mačká se to, tu rostlinu, jak z toho dostat. Stejně to potom prostě zmačkám, spuchří se to, spráchniví to a nechce se mi tady to prostě používat, ale prostě je to na to dobré, na ty malé rostlinky. No, pak jsou tady tyhle ty větší, které teda taky do toho se dají dát. Tady tyhle ty větší, to tam si můžu také takhle naaranžovat, takže taky asi použiju tyto. Ale také vidíte, jak se to spuchří. Jo, prostě tohle to pro mě není ideální materiál. Mám k tomu nepříliš dobrý vztah. No ale to teda prvně jsem si koupila tyhle krásné truhlíčky, které jsou z nějakého papíru recyklovaného, nebo co to je, bůničina nějaká. Co se tady píše? Květináče klasik, tady nějaký popisek, 100% bez rašeliny, biologicky rozložitelné, ideální pro pěstování bylinek, květin a zeleniny se zárukou růstu. Přidejte substrát, osivo, vodu a hotovo. Tak a to je krása toto. Hele, takhle to vypadá úplně pěkně, pevně. Nevím, nakolik tohle vydrží, když se to zaleje. Jestli se to nerozloží ještě dřív, než tu rostlinku vůbec stihnu dát ven. Pokud byste, přátelé, měli s těmito truhlíčky nějakou zkušenost, tak mi prosím dejte vědět. Já mám dilema, jestli tu rostlinku teda v tom nechat a zasadit i s tím květináčkem takhle rohlíny. A nebo jestli z toho osvobodit, jestli třeba by to vydrželo na příští rok, no to se uvidí. Takže tohleto budu dávat s radostí, ale s otázkou.
A také vám tady ukážu, že to stojí asi 70 korun tahle paráda. Takže za tři takovéhle květníky 70 korun. Když si vlastně dva ty truhlíčky na to topení, tak to už je 105 plus ten květník. Tady to plánuju dát tady do toho dlouhého květníku, který je teda přímo ideální na topení, jo, co jsem koupila normálně tady v supermarketu a stojí to taky asi 105 nebo možná i víc. No. Do toho si dám ty tři truhlíčky, tak to máte asi 300 jenom za ten, za ty květníčky. Semínka také už jsou celkem drahá, no tak nevím. Potom teda já, co mám ráda, tak mám od jogurtu tady tyhle ty kelínky, do kterých si teda dávám rajčátka, která pak jsou větší a vyšší ty rostliny. A to je také umělá hmota, ale to mám prostě leta letoucí. Zasazuju do toho každý rok a každý rokem si to schovám a vydrží to. Je to umělá hmota, ale prostě můžete to používat do nekonečna. Málo který ten květináček se rozbije. Tak a koupila jsem si na to tenhle ten substrát na setí, na sázení. Mohla jsem samozřejmě vyšťourat zase z našeho kompostu, ale viděli jste, kolik koleček jsem tady navezla do toho skleničku našeho a už se mi za prvé nechce. A za druhé, přátelé, vězte, že dnes v noci bylo minus 10 na teploměru a i na tom kompostě by se to už ani nedalo přebrat, protože ta půda je úplně zmrzlá a nedá se do toho pořádně ani kopnout. Fuj, jsem se lekla. Zavřeli, zabuchly dveře. Vítr. A co jsem chtěla říct, teď mi to vytrhlo myšlenku. Hlína, kompost. Já to musím típnout, já si teď nespomenu, co jsem chtěla říct. Jo, a ještě jsem chtěla pochválit tenhle náš skleníček, že jsem z něj opravdu nadšená. Dneska v noci mě úplně překvapil, protože bylo nějakých těch minus 10 kolem 3 hodiny ráno, možná i nějaké drobné navíc. A když jsme se podívali, kolik je ve skleníku, my teda máme doma nějaké měřítko, ne, že bychom ve 3 ráno běželi do skleníku to měřit, tak tam to ukazovalo kolem 0, nebo nejvíc bylo asi minus 2. Takže nějakých 5, 8, možná i 10 stupňů to podrží ten skleníček. No jo, ty moje, koukněte se na to robátko. Tak jo, Žofine. Tak Žofko, jdeme na to. Tady už máme všechno hotové, tak abych to zase neprokecala ten den. Rychle si vezmeme semínka, probereme to a jdeme rovnou si jít, ne? Žofine, jdeme na to. Ty jsi někdy válel v prachu, viď? Ty se pelešíš jak slepice. Tak jo, jdeme. Tak tady si vybereme teda z té přepravky. Tady z té přepravky si teda vybereme teď jenom rajčátka a papričky. A pokud vás zajímá, co všechno já mám v této kouzelné krabici za semínka, tak si můžete pustit minulé video, pokud jste neviděli, tam jsem probírala celou tuhle krabici. Ukazovala jsem jedno po druhém. Rajčátka zde. Tak, papričky, na to já se letos nejvíc těším, protože ve skleničku budou mít šanci, věřím, dojít. A takže se nám krásně i vybarví. Tak podívejte se, přátelé, jak já si to tady popisuju. Tady mám papričku, kterou jsem si vzala ze supermarketu, semínka, a věřím, že to krásně poroste. Další semínka, která jsem si nazbírala, tady nějaké dárečky. Okurka, hele, tak okurky, ty budou zvlášť. Kápie, chalapeňo, to jsem si taky vyšťourala z obchodu. Paprika oranžová, chili papričky, větší chili, žlutá, no prostě těch paprik tady opět je. Samé i chili, pálivé. Víc tady mám těch, co jsem si nazbírala, nebo co jsem dostala. Hele, tady mám z těchto těch papriček. To byly jaký papričky k jídlu na prodej. A jsem si z toho nechala semínka, zkusím to taky dát, uvidíme, jestli to půjde. No a pak už tady mám samozřejmě nějaké i kupované. Žovko, počkej. Ups. Tady mám papričky. Zeleninová. Koukněte, 24 korun. To mě zajímalo, kolik je tam semínek. Tady nějaká paprička krásná, pálivá, tak jo, super. Takže konec probírání, vemu teda rovnou ty papriky
jednu po druhé a jdeme rovnou sít. Okurky dáme na stranu. Okurek mám taky hromady. Rajčinová, sweet chocolate. Tak jo. A žofínek, vidíte, že mi tady zase pomáhá. Tak já si rovnou teda nahrabuším ten substrát do těch truhlíčků a uvidíme, do kolika nám to vyjde. Víte, člověk říkal, že dneska jaký přivezl z města nějaký další, tak snad to bude dost. No, když tak bych musela teda opravdu zase jít hrabušit na ten náš kompost. Tak hele, mám to všechno hotovo nachystáno. Tady do toho teda přijdou ty papričky, hlavně tady do těch pevných, do těch pěkných. Jedno mi tady ještě nevystačilo, tak to si ještě jednu tu sadu dokoupím. Tady pak taky dám papričky, nebo možná i něco ještě dalšího. A tady mám takovou přenosnou přepravku na rajčata. To už taky používám asi třetím rokem, prostě jsem si dala igelit do takovéhle přepravky a ještě to mám vychytané. Počkejte, já to rozmontuju a ukážu vám to. Ten igelit mám zároveň v tom, abych to mohla zalívat. Překontrolovávala jsem si všechny ty květináčky, teda aby dole měly díru, aby se to dalo zalívat. Takže můžu to zalívat a pak to mám ještě ten igelit udělaný velký schválně, že si z toho doma pak udělám takový pařníček. Přikryju to, tady pak si dám nějaké klacíky, takže to jako drží takhle nahoře. Udělám si jaký domácí pařníček. No a pak, když už jsou rostlinky velké, tak už pak to udělám. No, tady toho substrátu teda jsem spotřebovala asi polovinu, ještě zbylo hodně, no tak to je fajn. Kelímky ještě také mám, takže to pak přijde na nějaké dýně nebo nějaké melouny do skleníku, co? Tak jo, tak mám nachystáno všechno a já jdu rovnou na to. Takže teďko se s vámi na chviličku loučím, v klidu si tady proberu a rozmyslím ta semínka, v klidu si to tam dám a vy už pak uvidíte hotové dílo. Tak Míňulko, co se tady děje? No, tady se děje to, hele, když v pravý čas, já jsem teď dodělala papričky, tak chceš ukázat, co mám. Ukazuji. Tak se pojď podívat. Tak hele, ukaž tady váženým divákům, jak mám krásnou řádku. Křipku, jenom to takhle ukáž, jo. Mm-hmm. Tak, a to jsou všechno papričky. Tak hele, tady v tom truhlíčku, já jsem ty papričky sázela teda po dvou, někdy, kde mi upadlo, tak i po třech. A tady jsem si nechala, co to bude. Takže jo. Tohle je přímo do foliovníku Montana, vždycky to mám tak nějak rozdělené. Pak jsem si koupila, tuhle to má být taky do skleníku, tříbarevná. Tady je jakási paprika Palermo, to by měla být nejsladší paprika na světě. To je ta, co jsme koupili v jednom obchodě, jo, a snědli. V jednom nejmenovaném obchodě, potom z druhého nejmenovaného obchodu. Mám papriku sladěvčkou dobrou, křupavou, barvy Hokkaido oranžová. Tady je jakási kápě oranžová dáreček. Další dáreček paprika sweet chocolate. Tady je zase z nejmenovaného obchodu červená dlouhá špičatá sladká veliká výborná. A tady je co? Taky z nejmenovaného obchodu žlutá sladěvčka křupová šťavnatá. No tak uvidíme, jestli tohle to vyjde. Kápě žlutá, potom tady kápě červená. Tady jsem nasela do všeho toho paprika kozí roh sladký. Takže to budou kozí rožky totok. A tady to je speciální oddělení chili papriček. Tam chili papriček tolik nepotřebujeme, tak jsem dala prostě od každého něco. Chalapeno. Tady nějaká kaskavel, čili ančo, tady nějaký paprikový, žluté, čili červené, čili šišaté, hranaté, kulaté. No a tady mi ještě vybylo, tak tady jsem dala tuhle novou papriku Corno Rosso 3XL červená, to bude dáreček. Tak. Jo. Tak, šikulka. To piplačka, kouký rabání. No a ještě rajčátka, na tom čekají tamhle ty kelínky, tak ještě rajčátka.
A teď mi řekni, Vítečku, jako jestli to mám nechat tady v tom skleníku, nebo jestli jo, ty... Jo, já bych to nechal tady. Nechal, viď? Dokud to nevyroste, dokud to... prostě ty semínka, ty rostlinky nebudou ohrožený. Já myslím, že oni sami poznají, kdy mají vyrůst, jako když to budeš dávat na topení, nebo furt to přenášet. Tak jako... No jo, ale ta paprika, ta má mi 25 a ne minus 3, víš? Skřídku, nebo si to rozděl na dvě kopičky. Na dvě skupiny, tak... A... Jednu skupinu udělej tak a druhou skupinu udělej no, takhle. Já nevím, to... no, nebo to budu furt přenášet, a... ty kočka kuťata. Ne. Já bych to dal na dvě skupiny, to mi přijde takový nejvědečtější. No jo, ale já mám od každého jedno, tak já bych nechtěla jako z vědeckého hlediska tady třeba zabít oddělení čili papriček, když se na ně těším, víš. No ano, tak lepší zabít jedno oddělení než všechny. Asi to dám domů prostě, v noci musí jít domů. To se z toho zblázníš, to budeš to tady furt lítat no. S těmahle těma, jo? Tak to nechám doma, nebo? No tak jo, no, tak ještě udělám rajčátka a ještě si to rozmyslí. Tak se rozmyslím. Tak jo. Ty jo. Tak co, skřítko. Tak jo, tak už mám hotovo teda i tady. A tady vám ukážu, co jsem si tam všechno dala. Abyste věděli, na co se můžete těšit. Dávala jsem teda do každého kelínku jednu odrůdu, jednu zajímavost, takže celkem jich mám 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 rajčat a každé bude jiné. Takže mám tady rajče Corazon, takhle veliké, obrovské. Pak tady mám black sherry, takovéhle dočerna. No a pak tady mám hromadu takovýchhle semínek, která se jmenují různě. Tady mám, přátelé, rajčátka. Originál, původní rajče. Koukněte, jaké to má miniaturní semínka. A je to teda rajčátko prý úplně originální, dřív než to nějak nakřížili, jak to dřív než to našlechtili. A jsou to také úplně maličkaté kuličky, jako rybízek třeba, tak to bude taková zajímavost. Originální původní rajče. Pak tady mám nějaké papriko rajče, rajče Amora, sestra Primory. Semínka rajčátka, která jsem dostala, velké oválné žluté tam bude, černé rajče tam bude, mini třešničkové, hele, takhle to bude vypadat, až to vyroste. Vynikající tohle rajčátko. Pak tady mám červené, obrovské největší. No, tak takhle já mám popsané odrůdy. Primora, sestra Amory, to už tady bylo. Potom rajče Marmande, takovéhle krásné. Rajče San Marzano, to jsou takové dlouhé šišky, takové masité, sladoučké. A Green Zebra, tady mám semínka rajče, ty Green Zebra, to je úplně snad nejoblíbenější. Tady mám novinku, to jsem dostala, nějaké rajče olivové, no tak uvidíme, co bude toto. Španělské vynikající křupavé, to je taky z nějakého supermarketu. Uvidíme žlutý oválek a hnědý bochánek. Semínka mého dalšího nejoblíbenějšího rajče, to je hnědý bochánek. Tak, divná třešničková, spíš hruškovitá, zmačkaná. Tak tohle je taky ze supermarketu rajče, které bylo takové zmačkané, takový divný plod. Tak jsem zvědavá, jak to vyroste. Tady mám novinku, rajče, rajze, červené, svačinové, no tak uvidíme, co z toho bude. Co je tady napsáno? Datlové, oranžové, malé se špičkou, no tak to taky uvidíme. A poslední, co jsem dala, veliké hnědé sweet marmande, no tak uvidíme, co to bude. Tak jo, tak se můžete těšit, co nám vyroste z těchto všech rajčátek. Ještě tady mám teda plný pytel toho, co jsem nedala, takže pravděpodobně udělám ještě jednu přepravku a tyhle rajčátka půjdou sem potom do skleníku a další přepravka, tady ještě rajčátek, co tu zbyla, různá semínka všeho druhu, tak to přijde asi potom na ven. Ahoj, ty jdeš ke mně. Hodně přišla. A co se děje? Vítěček sázel česnek rychle a zběsile. Vítěček sázel česnek v březnu, tím bych si asi nechlubila. Se sází v listopadu. Já se pochlubím, protože víš, jak se to říká. Jak? Lepší pozdě než vůbec. Jo. A taky, že nejblbější zahradník má největší česneky. Co máš?
ten výborný salát, co jsi včera udělala. Jo, hele, tak to si půjdu. Je tam ještě? Si půjdu taky dát. A už mám docela hladík, hele, si tady hraboším už asi 2 hodiny. Jo. Hele, tamhle na tebou je měsíc. Jo. Já ho přátelům ukážu. Já ukážu měsíc. Vidíte ho? Možná ne. Je podezřelé modré nebe už několik dnů. To je divný, co? Nelítej vůbec letadla. Asi někdo zatarasil vstup na letiště. Tak jo. Tak přátelé, tímto se s vámi loučím z dalšího hrabacího skleníkového videa. To je blbost, veď nemůžu se loučit z videa, viď skřítku. To víš, že můžeš. Nemůžeš se loučit z videa. Můžeš skočit do videa. A pak se můžeš rozloučit z videa. A ještě udělá kuk. Tak nejlepší bude, když se s videem rovnou rozloučit. A nebo se můžeš rozloučit s videem. Tak jo, přátelé, tak tohleto já teda ještě si budu rozmýšlet, co s těmi semínky tady udělám, jestli to budu tahat teda v noci tam a ve dne sem, a nebo tak. Takže mám do večera o čem rozmýšlet a jdu ještě hrabat na zahrádku, protože je opravdu modré nebe, krásně. Tak jo, ahoj. A ještě se s vámi rozloučí Víteček. Ahoj. Chtěl jsi tím něco naznačit? Ne. Prostě rozloučka, úplně normální. Jako vítězství. Jo, jasně. A ještě vám ukážu to nevídaně krásné, úplně čistě modré nebe. Míno, a ještě můžeš ukázat. Cože? A ještě můžeš ukázat Vítečkovo česnekárium. Jo. Odsamcať. Skvěle, tak to je Vítečka Váhoneček. Tak česnekárium to... plus cibulárium. Jo, tak se budeme pozorovat a uvidíme, co ti tam vyroste. Jo. A záběrem na měsíc se s vámi loučí šťastní lidé a těší se s vámi na viděnou u dalšího videa.